Takže zrovna jsme tady na náměstí. Je tady rozhovor s dvěma drozdama. Nazdar. Jak to jde? No tak. Dneska jak to šlo? Dneska to šlo dobře a měli jsme dva tréninky dneska s profesionálním trenérem tady. Ale zvládl jsem to a uvidíme, co bude zítra. A co ty? Das ist natürlich einen und einen Klasse meine Mannschaft. Das ist eine gute Mannschaft, ist Basil und wir müssen steinern zu gehen. Mm-hmm. Ist aber deutsche Mannschaft. Zavoláme Fochološka, zavoláme, vytočíme, problém.